Zdár, já jsem Jan Škrášek, hrách a dneska budu mluvit zase o Nexstrasse ORM. Sice by někteří mohli říct, a bude to Nexstrasse ORM 5.0, ale o tom úplně tolik nechci mluvit, spíš chci mluvit o tom, co se jako děje vevnitř, jak se nad tím jako dá přemýšlet, nebo jak já nad tím přemýšlím, jak se ta funkcionalita sama jako implementuje, vlastně ty implementation details. A čistě náhodou to souvisí s tím, jako co bude i v další verzi Nexstrasse ORM. Jo, já jsem teda, jak se už všichni zaregistrovali, jako ex-Kiwi, takže už nejsem Android vývojář, ale doufám, že zase budu Android vývojář. Tak, Nexstrasse, doufám, že to všichni víte, byla to nějaká značka, která zastřešovala nějaký jako libraries, ale jako poslední roky se to snažíme jako prezentovat, že to je spíš jako databázový stack, jo, takže je tam to ORM-ko, asi to nejdůležitější, ale tam je ta abstraktní layer pro tu práci databázy, jsou tam ty migrace, které si myslím, že jsou docela dost unikátní a fungují vlastně s doktrínou a s čímkoliv jiným. A je tam třeba nějaký multi-query parser, když máte soubor plný SQL a potřebujete ho sparsovat a někam jako natlačit, tak to není úplně triviální, protože to nemůžete dělit podle středníku, že jo? Hoď středník můžete mít ve stringu, tak to ještě by možná bylo to jednodušší, ale vy hlavně můžete například MySQL měnit ten delimiter, jo? Jestli je to teda středník, ale můžete ho změnit za cokoliv jiného. Tak na to je třeba ta multi-query parser, tady ta library. A asi tušíte, že se to jako blíží, protože se o tom někde něco jako píše, vyšla už jako RC verze debalu. Bude to asi brzo, ale dneska to bude o něčem jiným a o té původní otázce se vrátím. Dneska to bude o tom, že zkusím říct, jako co jsou collection funkce v Nexstrasse ORM. Potom se podíváme na agregace, což je novinka, respektive část agregací je další rozšíření prostě v Nexstrasse ORM 5.0. A potom se podíváme, jak si napsat vlastní kolekci funkci, collection funkci a poslední část je o nějakých složitých SQLkách, který to generuje a co to znamená. Takže ta první část, co je to collection funkce a kdy ji používáme. Ale proto potřebujete vidět, že máme nějaký kolekce a ty kolekce prostě jsou soubor dat, že jo? Každá kolekce pracuje vždycky jenom nad stejným typem dat, to znamená nad jedním typem entity nebo prostě nad entitama. A ta kolekce umožňuje samozřejmě nějaké filtrování a řazení, taky prostě základní operace. Kolekce jsou v Nexstrasse ORM lazy, to znamená, že sice můžete přidat filtrovací pravidla, ale nic se s nima neděje do té doby, nebo nikdo se neptá databáze, nebo nikdo neprofiltrovává ty entity do té doby, než zkusíme tu kolekci zpracovat. A jsou taky immutable, to znamená všechny ty změny na tou kolekci produkují novou instanci kolekce. A ta stará zůstává furt jako funkční, ale bez té nové podmínky. A ty kolekce, respektive ty filtrovací výrazy nebo to API, byť tam jsou nějaký stringy, tak vlastně se snaží jako napodobit ten pohled z té strany PHP. To znamená, používáme tam názvy properties nad entitama, nepoužíváme tam názvy sloupců, nepoužíváme tam tečku, když nějak traverzujeme nad těma relationships, tak nepoužíváme tečku, to je v té databázi standardně, ale používáme prostě tu šipku, jako kdyby to byly objekty v PHP. Tak to je takový quick overview tady toho, co jsou kolekce. Ta základní API vypadá následovně, to znamená, seženu si pomocí metody find all nějakou kolekci nad všema, teda v tomto případě knihama, a mám tam nějakou metodu find by, která bere nějaký jako výrazy, nějaký expressions, který mi umožní to jako profiltrovat. Úplně základním případem filtrování je prostě sloupec hodnota, to znamená, hledám mezi knihama takové, které se jmenují Game of Thrones, a musí tam být jako přesná zhoda toho stringu. Pokud tam potřebuji nějaký jako jiný operátor, například větší než, tak tam můžu to nějakým způsobem připlácnout na konec toho stringu, je to nějaký předem definovaný set nějakých jako operátorů, takže můžu porovnávat nebo filtrovat knihy podle toho, který mají prostě hodnocení větší než 4.0. A ty findby metody můžu volat jako postupně, ale nebo všechny ty podmínky můžu nějakým způsobem mergenout do toho jednoho filtračního pole. Toto je apičko, který tam bylo jako strašně dlouho a vlastně bylo tam jako od začátku a furt funguje a furt nějakým způsobem držíme kompatibilitu, i když to, jak ty data zpracováváme na pozadí, se mění. První věc, co se tak jako objevila, větší změna, byla přidána podpory pro OR, a respektive pro nějaké jako jiné operátory a bylo to přidáno pomocí takzvané kolekce funkce.
Collection funkce se definují tak, že jako první argument toho pole se předá název té collection funkce, v tomto případě v té konstantě nějaký identifikátor té collection funkce, tady je to ten end, a zbytek jsou ty argumenty té funkce. A ten end je implicitní, to znamená tady ten zápis toho třetího s tím druhým je identický. Díky tomu jsme dosáhli té zpětné kompatibility, že samozřejmě to, co fungovalo předtím, implicitně teda bude pořád používat ten end, ale když budete potřebovat novou funkcionalitu a dát mezi ty podmínky OR, tak použijete jenom jinou konstantu, která se odkáže na jinou collection funkci. Což je přesně tady ten příklad. A ta konstanta v sobě má hodnotu toho classnameu, tady ty funkce, to znamená, vy teoreticky nemusíte použít ani tu konstantu, ale můžete použít rovnou ten classname. Toto jsou předregistrované jména, respektive built-in funkce, když máte vlastní funkci, můžete si buď ten název jako vymýšlet sami a opakovat ho ručně, nebo si to dáte do nějaký konstanty, anebo budete používat ty classnamey jako identifikátory. A co ovšem ten zápis s těma collection funkcema musel jako rozšířit, je nějaký způsob jako nestování. Protože obecně ty podmínky se do sebe můžou různým způsobem množit, ty ory a endy, že? Tak potřebuje nějaký způsob nestingu. To znamená, ten druhý a třetí zápis je zase totožný, protože ty jednotlivé řádky se sami jaksi berou jako jednotlivý argument, jednotlivý seznam podmínek, který má implicitně end. To znamená, OR spojuje dvě hodnoty, které jsou zase voláním funkce AND, respektive collection funkce pro AND. Takže to je ten zápis tady. Zase tím, že AND je implicitní, tak to psát vlastně nemusíme. A Nextdoor se to jako doplní nebo při té rezolvování toho výsledku, jak sestavit ten SQL dotaz, tak to bude fungovat furt backward compatible. Nicméně my můžeme jako udělat jako hlubší rozpad toho, jak se ta logika těch dat zpracovává. A není to jenom to AND a OR, ale my zároveň potřebujeme zjistit, jaký operátor, jaký způsob porovnávání se tam použije. A i to porovnávání je zase ve výsledku collection funkce. To znamená, že title se rovná Game of Thrones, znamená volání collection funkce, která její zápis začíná tady. Prvním argumentem je název té collection funkce a potom má další dva argumenty. To stejný compare greater than equals. No to je možná nemá být equal, že tam je největší rovno, jo? Možná jiná funkce použít tady. Ale ten princip je pořád stejný. Mám tu funkci, která porovnává něco, že je větší, něco menší a bere dva argumenty. No a to zajímavé tady možná je, a to je trošku novinka právě v té pětce, že jako fetchnutí té hodnoty toho titlu je taky volání collection funkce. A ta se teď jmenuje fetch property function. Proč je to volání další funkce. Proč prostě jako jenom nepoužiju název té property? Protože získání ty hodnoty, ať už tím, že teda vyrenderuji nějaký SQL, nebo to dělám v runtimeu, protože ty collection functions fungují i jako v PHPčku, tam jdete vytaženým z databáze, tak to vytažení ty hodnoty je prostě komplikovanější. Tady je title rating, to je docela jednoduchý, ale tam může být právě ten relationship. A k tomu se dostáváme tady. Jo, ty hodnoty můžou odkazovat i na nějaký prostě data, které nejsou přímo v té entitě a s ní pracovat. To znamená, chci knihy, které napsal Jan Škrášek, tak já můžu, že jo, kniha má property author, tak můžu dát author, šipka name a můžu profiltrovávat ty knihy pomocí toho. A získání tady ty hodnoty už ale složitější. Najednou ten SQL, ten výsledný, musí mít jako vygenerovaný join, že jo, a ještě ta reference na to name musí teda jako mít tady správně název té tabulky. Kdyby ten relationship byl ještě delší, tak samozřejmě tady už nebude tabulka, tečka, tabulka, ale prostě celý ten naming, celý ten způsob generování SQL je složitější. A vlastně proto je to celý enkapsulovaný v té vlastní collection funkci, která zařídí přidání těch joinovacích dát a vygeneruje správnou referenci. No, to znamená,
Orders.name, to je záležitost té fetch property funkce, vygenerování toho rovná se a té hodnoty je záležitost té compare funkce, která bude porovnávat. Toto bylo v podstatě takový základní přehled, co už to umělo, něco tady bylo lehce novýho, že to interně nově je fetch property funkce, předtím to nebyla zvlášť funkce, ale plus minus toto fungovalo doteď od nějaký verze 3.0 nebo 4.0. Nicméně my můžeme potřebovat jako složitější filtrování. Tady v tom příkladu to bylo docela jako jednoduchý, protože každá kniha má jednoho autora, takže je docela jako jasný, že ten filter author name prostě udělá filtr nad tou knihou. Nicméně, když půjdeme na ten relationship z opačné strany a napíšeme jako zápis, že chceme, byť úplně nevím, kdo by pojmenoval knihy jako mým jménem, ale že chceme všechny autoři, kteří napsali nějaké knihy, v podstatě jako any, jo, nějakou knihu, která se jmenuje Jan Škrášek, tak najednou ta logika jako začíná být složitější, už jenom tím se jako uvědomit v hlavě, jestli to teda je any, nebo je to all, nebo je to none, tak none nám asi jako je jasný, že to nebude, protože to je jako žádný operátor, jako nějaký jako není, že by říkal, že nesmí mít knihu Jan Škrášek, ale je to teda any nebo all, jo. A tato funkcionalita tam byla implicitně jako podporovaná už jako dlouho a znamenala any. Protože ten vygenerovaný dotaz SQLku vypadal následovně. Jo? Přijoinoval jsem si knihy, dal jsem tam tu condition na ten title a potom jsem to groupnul. To znamená, pokud žádný řádek neměl splněnou tu conditionu, tak po tom groupingu tam nezůstal žádný autor. A stačilo, když tam jeden řádek to měl, tak ten autor tam zůstal. To implicitní chování bylo any. Any jsme tedy uměli dřív, nicméně začíná jakoby to být složitější, kdybychom chtěli něco jiného než to any. Jo, nějaký jako jiný operátor. Například šlo vždycky jako napsat, to tady s tím operátorem jako nerovná se, ale co to jako znamená? Jo? Znamená to jako none? No neznamená. Jo? Znamená, tento zápis jako nedá úplně smysl. A nově podporujeme něco jako přidání agregátoru, to je jako nová instance nějakého none agregátoru, který jako způsobí, že ten výsledný dotaz bude jako zase jako ještě komplexnější, než by člověk chtěl. Join zůstane, ten je jako docela standardní, group by tam v podstatě být musí a je tam nově ten having, který teda jako tu conditionu, že těch přijoinovaných tabulek s tím potřebným titlem je nula a tedy potřebujeme, aby ten autor vůbec nic nenapsal o knize 1. Tak, jak vidíte, najednou ta podmínka, kterou si tady píšeme, se jako nevyskytuje nikde jako ve where sekci, vyskytuje se nejenom v té joinovací sekci, ale zároveň přidává se jako další podmínka v té having sekci. Jo, to znamená, tam dochází docela jako ke složitostem, jak jako vůbec ten dotaz zkonstruovat, respektive jak ty metadata držet po sobě, protože tím, že se tvoří stromovou strukturu, tak to API musí být jednotný pro všechny ty možné případy. A k tomu se dostaneme ještě za chvíli. A zase, aby to bylo jako backward compatible, to znamená, když vypíšete nějaký takový zápis, tak se jako počítá s tím, když tam teda ten join has many, že ten autor má has many books, takže ten relationship se automaticky chápe jako nějaký any vztah. To znamená, kdyby tady bylo to nerovná se, tak by vyhověly všechny záznamy, kde jakýkoliv záznam v těch knihách nemá title book 1. Máme samozřejmě i ty teda jiný agregátory, viděli jste jako none agregátor, je tam pořád ten any, je tam nově count aggregator. Když tak teď nad tím přemýšlím, proč tam není all, tak je to asi proto, že to se nedá jako moc v SQL jako napsat dobře, ale nevím, už jsem to zapomněl, proč tam není. Asi proto, no. Takže vy byste potřebovali vidět počet těch záznamů. Těžko se a nebo nějaký složitý jako, nebo nestandardní operátor na all by tam možná šel. Každopádně to je, co teď Nextstorm nabízí. Jo, je tam min-max pro ten count, že to můžete i nějak oifovat s obou stran.
To zajímavé je, že nově díky těm agregátorům můžete ty podmínky tak jako oddělit, aby na sobě nebyly závislí. Jo, takže v tomto případě, kdybych to předtím jako napsal, tak by se všechny ty podmínky jako použili jako dohromady. A teď každá z těch agregátorů má vlastní join. Jo? To znamená, buď ten autor má jakoukoliv knihu, u které se jmenuje jako Book 1 a má cenu 50, anebo má jakoukoliv knihu, která se jmenuje Book 2 a má cenu 150. Kdyby ty joiny nebyly oddělený, tak vám projde i kniha, která se jmenuje Book 1 a má cenu 150. Ale tím, že potřebuji ty podmínky oddělit, tak teď můžu, protože si můžu jako označovat ty joiny. Je to taková jako složitější věc, ale už to nějakým způsobem jde a v tom jednom případu z tisíců nebudete to muset psát nějaký ručně SQL. Jo, tady ten SQL dotaz, prostě jsou tam dva joiny, aby to šlo vyřešit a v tom havingu teda jsou ty dvě podmínky spojený endem. Jo, tady zase toto je jako implicitně, kdyby tady nebylo, tak se nic nestane. To znamená, to jsou ty největší novinky v Nextras ORM 5.0, co budou, že můžete dělat agregace nad těma jednotlivými řádkama. Jo, jestli nějaký ten vztah existuje, nebo nějaký ta entita v tom vztahu existuje, nebo neexistuje. Co není novinka, už tam nějaké agregace byly, respektive podpora pro nějaké agregace, byla agregace nad nějakýma hodnotama konkrétních sloupců. Jo, to znamená spočítání nějakých průměrů nebo sum. Takže typicky jako chtěl bych seřadit všechny autory podle toho, jak jsou drahý jejich knihy. Jo? Že bych chtěl vidět, kteří autoři prostě mají nejdražší knihy. Jo? Takže můžu použít average aggregate function nad tou referencí toho sloupce books price sense. Možná tady to není úplně jasný, protože jsme tady neměli nějaké jako slidy předtím, nebo jsem vás do toho neuvedl, a to price sense, to jako už není jako relationship, to sense je jenom nějaká embeddable, to ten pattern embeddable, možná znáte z doktríny nebo tak. Jo. To je v té stejné tabulce books, ty centy, ale prostě můžu použít agregaci na tu konkrétní cenu a podle výsledku to seřadit. Od Nextras ORM 4.0 taky už jsou tam speciální operátory, kde mají být nuly, protože v každé databázi se to chová jako jinak, tak je to nějakým způsobem normalizovaný, že to je nulls first a i v MySQL, i v Postgresu nebo jinde, to bude stejně seřazený. A když náhodou bude cena stejná, nebo ti autoři budou seřazení, tak sekundární řadící argument bude IDčko autora. Nejen, že tady ty agregace na těma sloupcema můžu jako použít jako expression pro řazení, ale můžu to použít jako expression pro porovnávání. A tady zase používáme tu v porovnávací collection funkci a tu hodnotu, která ano bude porovnávat, je právě výsledek té agregační funkce s nějakou jako druhou hodnotou. To, jestli ta druhá porovnávaná hodnota může být zase jako reference na nějaký sloupec, nebo je to konkrétně jako value, to záleží na té implementaci toho té collection funkce, takže v tomto případě tady toho compare smaller than equals function. Ta pro teď to nepodporuje, ale myslím si, že to jako next step, aby se to konečně naučilo. Ono vám možná přijde, že ten způsob zápisu v těch polích a na prvním indexu jako nešťastný. Já si tak jako nemyslím, že úplně šťastný, ale přijde mi důležitější jako pro teď řešit ty vnitřnosti, jak se to dohromady skládá a jak to dohromady funguje. A tady to API, jak to jako volat bude až next step. Kdyby vám to bylo jako strašně nepříjemný, tak už teď si můžete prostě nad tím napsat nějakou stupidní abstrakci, která pomocí statických funkcí vám vygeneruje ty pole, které jsou jako nějakým způsobem nepřehledné a můžete mít i líp jako typovaný ty argumenty pro ty jednotlivý kolekce collection funkce. Tak, toto není jako Nextras ORM, ale docela rád to ukazuju, že samozřejmě dá se nad tím přemýšlet víc. A kdybyste k tomu jako měli nějaké jako nápady nebo ideje, jak vlastně to celé postavit, tak určitě jako dejte vědět, protože to mi přijde občas i těžší, než to naprogramovat, tak jako vymyslet to API. Tak, custom collection funkce. Já si myslím, že jako to používá jeden člověk ze 100 a možná to použije na něco strašně jako jednoduchého. Já v tom mám nějaké složitější věci, ale určitě to není věc, co jako používáte day to day.
Abyste takovou funkci jako naprogramovali, potřebujete implementovat tady ten interface, který právě má dvě metody. Jednu pro tu databázovou vrstvu, pro to generování toho SQLka, a druhou metodu pro to pracování v tom PHPčku, jo? Když máte nějakou kolekci, která už je vytažená z databáze, máte ty entity a potřebujete dál filtrovat, tak to potřebujete dělat nad polem, proto se to jmenuje jako array. Každá ta funkce bere jako jiný argumenty jiného typu a vrací jiný výsledek. Jo, to array expression result většinou jako už vrací nějaký konkrétní hodnoty, tak třeba jako true, false, nebo prostě ty čísla, nebo ty hodnoty těch sloupců, jo, to je fetch property collection funkce, která jako čte ty hodnoty, tak v tom array expression bude vracet prostě ty hodnoty. Kdežto ta debug expression, ta zase jako nevrací žádné hodnoty, a jenom spíš builduje nějakým způsobem nebo vytváří nějaký mezikroky, jak bude vypadat ten výsledný SQL dotaz. Ona sice dostává k dispozici ten builder, takže vy klidně jako můžete si jako nadrzo, řekněme, šánout na ten builder a přidat tam ten join ručně, ale v podstatě nemusíte, protože ty joiny jako pošlete přes ten debug expression result. Takže zkusíme si udělat nějakou funkci. Než se dostaneme k tomu jako samotnému napsání ty funkce, tak vy vlastně ji musíte jako zaregistrovat. To se dělá v repozitáři, to tady ani není, a potom musíte použít. A jak se použije, to už jsem říkal, prostě použijete její název nebo ten identifikátor, po kterým ji registrujete a předáte argumenty. Takže zkusíme si třeba udělat funkci, která jako v ORM není, ale občas si někdo potřebuje, jako seřaď mi ty knížky náhodně. Jo? Takže implementuji interface, který mě donutí teda pracovat s tím array expression. První, co dostanu, je nějaký helper, který mě pomáhá prostě ty expression zpracovávat. Dostanu tu entitu, tu rootovskou entitu, která je v té kolekci, nad kterou se má ten expression vyhodnotit. A dostanu ty argumenty, které prostě můžou být prázdný, v našem případě teď jsou prázdný. Nově je tam ještě agregátor, který se tak posílá jako po cestě a vy ho přepošlete jenom dál, moc s ním sami práce nemáte. No a vracíte ten array expression result, který má tu property value, a teď chcete prostě řadit náhodně, tak tam vygenerujete náhodnou hodnotu, podle které se má řadit. Jo, to je nic složitýho. Teď potřebujeme tu SQLkovou implementaci, respektive můžete si vybrat, jestli tu v kolekci funkci budete používat jenom nad nevytaženou databází, nebo nevytaženým resultem, nebo nad vytaženýma datama, ale ideálně implementuji oboje dvoje. Tady teda zase mám taky nějaký helper, mám tady ten query builder, který mě pomáhá konstruovat to SQLko, mám tady zase ty argumenty a zase tady ten agregátor, takže nic rozdílného a zase tady nějaký typ toho výsledku. A teď já potřebuji vrátit ten expression, což je to... Pojďte dál. A ten expression je ta funkce rand, jo, náhodně rand, závorky. Jo, to je všechno. No, tak ten debug expression result bere nějaký expression, tak tam dám ten string, to je to rand. Kdybych potřeboval nějaký jako save hodnoty tam dát, který, nebo měl nějaký hodnoty, které vím, že jsou třeba uživatelský vstup, přišly mě přes to args, tak tady můžu normálně používat debug modifikátory, to znamená procento i nebo procento s, a přes to args tam dát tu samotnou hodnotu a ono se to potom samozřejmě replacene a bude to správně escapeovaný. To znamená žádná složitost, zkusíme trochu složitější příklad, kolekce funkce, která jako porovnává, jestli nějaká ta property začíná nějakým konkrétním stringem. V podstatě něco jako simple like, jo, nějaký. My samozřejmě si můžeme vybrat, my jak to naimplementujeme. My klidně můžeme říct, že ta start with collection funkce bude vždycky pracovat jenom s titlem a vůbec to nemusíme dávat jako argument tady, ty collection funkci. Ale řekněme, že chceme naprogramovat tu funkci obecně, že bude pracovat s tím, co se tady předá, což může být i nějaký data přes nějaký join a nějakým způsobem ty data porovná. Porovná je s konkrétním stringem, jestli prostě kniha se začíná jménem na Star Wars. Tady už potřebuji jako zpracovat tu referenci na ten sloupec. Jo? To mně přišlo v těch argumentech, to args 0 je ten title a potřebuji teď z té entity dostat prostě tu hodnotu pro ten title. Na tom helperu je metoda getValue, dám tam tu entitu, dám tam, co teda hledám, přepošlu ten agregátor.
No ale protože je to všechno stromová struktura, jako nestuje se to, tak ten helper get value zase vrací array expression result. A ten array expression result má tu hodnotu value, co jsme si před chvílou ukazovali. Jo? To znamená, kdyby místo title jsem tam dal tu funkci rand, tak by mě tady v tom value přišlo to náhodné číslo. Že? Takže mám tu hodnotu a teď potřebuju porovnat a vrátit nový expression result s tou hodnotou. Tak to porovnání se to začíná tím stringem, máme funkci v PHP, že? Takže zjistím, jestli to začíná, výsledek bude ten boolean, který se pošle dál a podle toho ty data se profiltrují. Ta implementace pro debal je v podstatě snad i jednodušší. Zase potřebuji dostat, na co mi ten title, ten args 0 odkazuje, nějakou referenci, co to označuje, jestli je to sloupec, nebo je to sloupec, který byl přijoinovaný, nebo je to výsledek té run funkce, že? Takže proces expression mi zase vrací debal expression result, tak to v tom kolam je debal expression result. A já můžu se strojit nový debal expression result. No jeho expression se rovná výsledek té funkce, takže tady by mohl být ten rand, nebo tam bude ten title. A přidám k tomu to filtrování v SQLku, like, a ten nějaký operátor v tom extras debalu, který to správně escapeuje, a předám tu hodnotu, s kterou to porovnávám přes to args 1. Nicméně, kdyby ten title právě odkazoval na něco jako složitějšího s tím joinem, tak nesmím zapomenout tam taky překopírovat, protože toto jsou jediné dva povinné argumenty, nesmím zapomenout tam překopírovat ty jeho joiny z toho výsledku. Jo? A je tam ještě víc argumentů, které byste třeba nemuseli chtít ručně vyjmenovávat, proto pro většinu takových caseů tam je metoda append, že za ten expression prostě přidáte další expression s nějakýma vlastníma argumentama. Takže ta implementace pro SQLko vypadá takhle. Jo? Zase se jako nořím a nechám někoho jiného zpracovat ten výsledek a já k tomu přidám jen toho like a ten potřebný argument. A to je prosím pěkně všechno z těch vlastních collection funkcí a poslední je tady zmínka o těch komplexních nebo složitých SQLkách a problémech s tím. A je to důvod možná, proč ještě není Nextras ORM 5.0. A to je rozdíl v té implementaci toho ENI. Jak jsem říkal, dřív to fungovalo tak, že se přidal při tom ENI filtrování se přidala ta podmínka do toho WHERE a vyplivlo to správný výsledek. No je to funguje tak, že ta podmínka je teď umístěna někde jinde, ale hlavně je tam to having. Což na takovým jednoduchým dotazu jako nespůsobí nic, ty databáze jsou si to schopny jako přechroupat jako stejnou sadu operací, které budou provádět, jo, jak ty data budou filtrovat, ale na nějakých složitějších se to bohužel může chovat jinak. Což se mi stalo, a to je jako výsledek, jo, s tím místo toho, aby ten dotaz procházel 2000 řádků, tak najednou se zpracoval 1 000 000 řádků. Jo. A dotaz netrval vlastně 200 milisekund, ale třeba 20 sekund tady ten. Jo. To znamená, tady ta nová implementace toho ENI je jiná, než byla, a to já nechci, protože ne, že bych si nutně myslel, že ta nová implementace, prostě, tak si to napište ručně, když je to tak specifický dotaz. Ale jako nechci udělat BC break, který se jako hodně těžko hledá. Jo? To byste museli projít potom všechny SQL dotazy, které vám Nextras ORM generuje. A museli byste zkontrolovat, že jako jsou stejně optimální, že ten jejich explain vypadá furt stejně, nebo je furt stejně jakým způsobem optimální. A toto si nechci dovolit. Je to docela pruda, protože zrovna se mi to řešit nechce, ale zrovna databázová vrstva by asi měla být nějakým způsobem docela odpovědná a toto vám neudělat. Jo, takže my se budeme se jako dostat k tomu, že ta implementace, když to bude možné, bude vypadat toho ENI jako tady. Nicméně jsou use cases, kdy to možné není. Jo? A to je ten další slide. Například, když tam mám porovnání ještě něčeho jiného a mám to ve vztahu s OR, a když to něco jiného, bude muset být v having, protože například je takový dotaz, že buď ta kniha má tag s IDčkem 1, anebo to žádný tag nemá, což říkám, že je nutně nejchytřejší prostě filtrování, ale vzniknout to může.
vlasteneckého dotaz vypadá tady a já samozřejmě si nemůžu dovolit, když tady něco v Oru a v Heving, tak čas přesunout do Véru, nebo jak bychom to dělali s tím Orem. Takže jsou jako určitě situace, kdy i to any bude muset být implementovaný nebo mít nějaký prostě tu branch, že ten výsledek bude takový a díky tomu to bude fungovat i s tou jinou podmínkou, která se objeví třeba později, v nějakým pozdějším volání find by. A to je možná na tom to složitý. Ty find by vlastně neví, co zavoláte později. To znamená, to, co to vygeneruje, musí být nějakým způsobem jako chytrý a si to nějakým způsobem počkat. A teď nejvíc přemýšlím, jak to naimplementuju. To ještě není, jako není to fixnutý ten problém. Ale zjistil jsem to minulý týden. Takže, kdy bude Nextras ORM 5.0? Brzo, ale potřebuji pomoc od lidí. Respektive toto jsem si našel sám, ale dokážu si představit, že jsou tam jiné jako nějaké jako věci, problémy, řekněme, bugy, jo, že se to chování změnilo a samozřejmě ideálně bych byl rád, kdyby mě to jako pomohl někdo otestovat. Takže jako veškerý feedback nebo pomoc je jako vždycky vítaná, protože bez toho to moc nejde. A to je všechno. Takže jestli máte nějaké otázky, tak jsem s tím. A jestli můžete dát hvězdičku na GitHubu, tak jsem s tím. Jestli můžete poslat dolary, tak jsem s tím. Jestli můžete dát feedback, tak i přes mail nebo přes, nevím, Slack nebo tak.